stále kak mám, jdeme, novinu mám, neseme, co se stalo, přihodilo v městě Betlémě. Advent. Období čtyř neděl před Božím hodem, začátek liturgického roku, kdy křesťané po celém světě očekávají příchod Ježíše Krista. Právě těsně před začátkem adventu uspořádal spolek Drtichy z Hrušek tradiční akci s názvem Vánoční veselení, kde se lidé mohou potkávat se svými sousedy, pobavit se, dobře se najíst a napít, nebo třeba nakoupit dárečky pro své blízké. Ale to s Hrušeckým vyšlo i to pravé zimní počasí se vším všudy, což už několik let nebylo zvykem. Před první adventní nedělí máme naše tradiční vánoční veselení v Hruškách. Jak vám vyšlo počasí? No, nad očekávání dobře, my jsme si to vždycky přáli, tak letos se nám to splnilo a teď si říkáme, že možná příští rok to zase nemusíme mít, jo, takže jako je to se vším všade. Bude to hezky vypadat na těch fotografiích i v záznamu. Tancování to je naše taplo, oheň vaří kaše, co dnes bude k večeři, voláme už od dveří. Bu, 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 jednou tam a jednou tu. Mužáci zatopili pod kotlem a nabízeli domácí sádlo a ještě teplé škvarky. Další stánky byly plné cukroví, perníčků, ručně vyráběných ozdob, výrobků dětí ze školy, krásných oblečků pro panenky i pro děti, polštářků a gumiček do vlasů s látex s autorským potiskem, malovaných kalendářů a mnoha dalšího zajímavého zboží. Na pódiu u Hrušecké základní školy se za odpoledne vystřídala celá řada účinkujících, od dětí ze školky a školy až po samotné členky spolku Drtichy, které na závěr společně zabubnovaly. Program jsme zůstávali tradiční, to znamená, my jsme ke spolupráci oslovovali základní školu a mateřskou školu, takže samozřejmě to víme, že je tradičním tahákem, když děti vystupují s vánočním programem. Potom nám vystoupili hrušecká děvčata, mužáci, teďka nám tady zpívají Candies a na závěr budeme vystupovat my jako Drtichy. Na to se teda těším i bojím a úplně na závěr máme domluvenou laserovou show. A to je nějaká novinka? No to je nějaká novinka. Měli to v Kosticích, tak to chceme mít taky, tak uvidíme, jak se to bude líbit a prý tomu sníh nevadí, ale vítr ano, takže uvidíme, jaký bude výsledek. Mohou se lidé tady někde ohřát? Ano, letos díky tomu, že máme opravenou tělocvičnu, minulý rok se nám opravila po tornádu, takže tam najdou takový ten azyl toho tepla a tomu prostor jsme využívali i k tomu, že je tam nachystaná výstava, taková adventní s Betlémy, takže je to přesně to místo, kam se člověk jde zahřát, pokochat, ulevit a zase se vrací. A Betlémů bylo v tělocvičně k vidění obrovské množství. Velké, malé, dřevěné nebo třeba z vosku. Dneska máme výstavu Betlémů, které nám dodali lidé z Hrušek, občané, paní Stankovičová z Moravské Nové Vsi, která je sběratelkou Betlémů, má těch Betlémů strašně moc. Pan Huňář z Břeclavy, který je řezbář, ty jsou betlémky vyřezávané ze dřeva s kovem a lidé, kteří vlastně z okolních vesnic nám ty betlémky zapůjčili. A z čeho všeho betlémy jsou? Betlémky jsou ze šustí, papírové, keramické, jak už jsem říkala, dřevěné, kovové, nevím, různorodé. Teplo a betlémy ale nebyly to jediné, co návštěvníky do zázemí opravené hrušecké tělocvičny lákalo. Celé vrchní patro totiž patřilo převážně dětem, které tam čekalo adventní tvoření s Ondrou a mohli si tak odnést něco krásného pro potěšení. Děti se tady mohou vytvořit adventní věnec, který se můžou sami podle sebe nazdobit. Potom tady se můžou děti vytvořit šiškový věnec, který se taky můžou nazdobit. Pak je tady na výběr tři různé svícinky, jeden takový větší, pak jeden svícinek na dřevě a malý svícinek tak pro děti. Pak si tady děti můžou vytvořit ještě šiškového medvídka a pak ještě nějaké malé tvoření tady ještě pro děti takhle. Ještě nějaké malování a tak ještě tak nějaké menší takové věci ještě. Ale to je poprvé, že? Ano, je to tento rok poprvé. Koho to napadlo? Byl to náš nápad takhle ve spolku a hlavní organizátor této akce jsem vlastně já takhle. A potom si všechno mohou odnést? Ano, děti si můžou všechno takhle odnést. Všechno vlastně vyrábění takhle zdarma až na adventní věnce, který je výroba jednoho věnce je za 200. Jaký je zájem mezi dětmi?
No, vypadalo to ze začátku, že nebude velký zájem, ale teď teda je už velký zájem o to takhle hodně. Takže předpokládáte, že se bude opakovat akce i příští rok? Myslím si, že jo, protože má to úspěch zatím teda. Ačkoliv to zpočátku vypadalo, že lidé kvůli sněhu a chladu nedorazí, opak byl pravdou a o to více se pak vypilo horkého punče a svařáku. Zájemci si ho navíc mohli zakoupit a vychutnat ve skleněných hrníčcích a výtěžek z jejich prodeje drtichy předají už tradičně hodonínskému dennímu stacionáři Vlaštovka. Ten poskytuje služby klientům od narození do 26 let s těžkým a středně těžkým kombinovaným mentálním a fyzickým postižením a autismem. Co to nabízíte ve stánku? Prodáváme tady jako tradičně svařák a hlavně tady prodáváme hrníčky, jejichž výtěžek věnujeme na stacionář Vlaštovka. Vy už s Vlaštovkou spolupracujete spoustu let, od kdy? Myslím, že je to tak od roku 2018 minimálně 5 let. Stacionář Vlaštovka má tady svůj stánek, prodávají tam své výrobky a dřív tu i děti vystupovali, ale teď už nestíhají, budou mít nové prostory, tak nestihli nic nacvičit. Ve sněhu a mrazu přesto si příchozí užívali koledy a vánoční písničky v podání spousty účinkujících na pódiu a naladili si tak na tu pravou předvánoční atmosféru plnou klidu, pohody a užívání si svátků.